Palavičiny se snaží dostat jak Pepóneho, mě, tak Salieriho a i Morela. Všechny bych je hned šel postřílet. Možná, kdyby si myslel mozkem a ne prdelí, tak by se tohle vůbec nemuselo stát. To je výkon! Gratulujeme! Jediná hvězda, tady budeš ty. Jestli tomu tak nepůjde, tak ti nakupu prdel já. Máš dvě možnosti. Buď chcípneš, někde vyhozený ve škarpě, anebo provedeš úspěšný tah s námi. Ty kurvy mi zabili tátu. Jediný, co si přeju, je, abych chcípli. Všichni do jednoho.